Vietnam, Kambodža. Když se vysloví jména těchto dvou zemí, obvykle se nám v mysli objeví velmi málo. Vietnamská válka, případně vláda rudých kmérů v Kambodži. Jakkoliv jsou ale tyto události bolestivými kapitolami místních dějin, tyto země nabízejí návštěvníkovi opravdu mnohem více. Vietnam a Kambodža. Dvě nádherné a nesmírně zajímavé země jihovýchodní Asie. Velmi pestré, velmi rozdílné svým charakterem. Hektický a rychle se rozvíjející Vietnam a historií těžce zkoušená Kambodža. Právem jsou tyto dvě země cílem našeho stejnojmenného, nejvíce žádaného zájezdu v regionu jihovýchodní Asie. Zájezdu rozmanitého jako země sami. Cestovatel pozná krásu obou zemí ze všech stran. Úžasné památky, krásnou přírodu, vynikající místní kuchyni a především zdejší přátelské obyvatele a neopakovatelnou atmosféru. Vietnam. Svou pouť začneme v Hanoi, hlavním městě Vietnamu. První, co člověka po příletu do země udeří do očí, je místní provoz. Hektický, neustále proudící ulicemi, neutichající ani v noci. A hned poté místní prodejci, nabízející své zboží dnem i nocí. Plachost se tu nenosí, kdo nenabízí své zboží, neprodá. Hanoi si i dnes uchovává svůj starobylý šarm s mnoha památkami z doby, kdy byl císařským městem, ale i z dob pozdějších francouzských koloniálních. Přirozeným centrem města je jezero navráceného meče s nedalekými barvitými uličkami staré Hanoje. Vedle chrámu literatury, nejstarší vietnamské univerzity, najdeme i další připomínky minulosti, pagodu jednoho sloupu, symbol Hanoje, nebo připomínky novějších dob, například mauzoleum Ho Chi Minha. Krásnou ukázkou místní bohaté kultury je i slavné vodní loutkové divadlo. Další úžasnou destinací severního Vietnamu je zátoka Halong, známá také jako zátoka zanořujícího se draka. Tisíce vápencových skalních útvarů, vystupujících přímo z vody, vás uchvátí. Zajímavé jsou i zdejší plovoucí vesnice či jeskyně. Nezapomenutelným zážitkem je pro mnohé i nocleh na lodi přímo v zálivu. Krajina středního Vietnamu se od severu liší. Je rovinatější, pokrytá políčky. Středem Vietnamu procházela fronta během vietnamské války a především poslední císařské město Hue bylo těžce poničeno. Přesto je zde dostatek památek, aby zde návštěvník strávil několik dní. Samotné císařské město je postupně opravováno ke své někdejší kráse. Krásné jsou i honosné hrobky císařů nedaleko Hue. Vietnamští císaři si stavěli za svého života honosné posmrtné paláce. Hue je také místem, kde lze ochutnat úžasnou kuchyni, vycházející z pokrmu císařů. Na jih od Hue se nachází město Lampion, Hoi An. Zdejší nádherné kupecké domečky a sídla někdejších kupeckých frakcí nabízejí nádhernou možnost procházek, zejména po setmění. Zajímavou zastávku nabízejí i nedaleké Mramorové hory. Jižní metropole Vietnamu, Ho Chi Minhovo město, či také Saigon, má opět odlišnou atmosféru. Je stejně hektický jako Hanoj, ale má, na rozdíl od příjemně starosvětské Hanoje, již spíše charakter jiných asijských velkoměst. Na široké bulváry, lemované koloniálními památkami, zhlížejí z hůry svítící výškové budovy a mrakodrapy. Charakter země se ve Vietnamu od severu na jih velmi liší a stejně tak se mění i povaha obyvatel. Severané jsou uzavřenější, jižané uvolněnější. Všude jsou ale přátelští, podnikaví a hledící s nadějí do budoucnosti. Snad proto je národní květinou lotos, který má podle Vietnamců stejné vlastnosti jako oni sami. Dokáže dokonale využít okolního prostředí, je houževnatý a je považován za symbol optimismu. Kambodža. Doba, kdy mocná angorská říše ovládala téměř celou pevninskou jihovýchodní Asii, jsou dávno pryč. Dnes se jedná o relativně malou a velmi chudou zemi. Přesto na připomínky dávné slavné minulosti narazíme v Kambodži na každém kroku. Mezi hlavní lákadla země patří určitě Angkorský komplex, kde svou pouť Kambodžou začneme. Chrámy pohlcené džunglí, stromy prorůstající střechami někdejších rušných chrámů. Tak viděli Angkor evropští cestovatelé, když byl v 19. století znovu objeven. Dnes už je takových míst poměrně málo. Přesto si Angkor uchovává svou nádhernou atmosféru. Nejvýznamnější místní stavba, Angkor Wat, je zároveň největší náboženskou stavbou světa.
představovala symbolický střed vesmíru a i dnes může návštěvník obdivovat nádheru, kterou někdejší poutníci zažívali při své cestě. Vydat se přes vodní příkopy, představující moře chaosu, takzvané Baráje, až k centru světa, nejvyšší věži, jež má symbolizovat horu Meru, příbytek hinduistických bohů. Poutníkovou cestu dodnes provázejí tajemné úsměvy nebeských víl, apsaras, jichž jsou v chrámu stovky. A žádná není úplně stejná jako díla další. Výčet chrámů je zde samozřejmě mnohem bohatší než fantastický Angkor Wat. Jen putování mezi hlavními chrámy může zabrat návštěvníkovi několik dní. Proto je třeba vybírat, zmiňme opravdu jen ty nejvýznamnější. Nádherný Bajon s obřími tvářemi, pobaveně sledujícími cestovatele procházející komplexem, či nádherně zdobený Bantai Srei, citadelu krásek. Drobné detaily vytesané do růžového pískovce potěší oko poutníka i po staletí. Další významnou destinací Kambodže je Tonle Sap. Jezero a zároveň řeka, jež dvakrát ročně změní svůj tok. V době dešťů se voda z Mekongu tlačí do jezera, v době sucha se pak nashromážděná voda opět vrací do veletoku. Jezero samo během období dešťů zvětší svou plochu téměř na dvojnásobek. K období obracení toku se váží krásné svátky. Jezero je významným zdrojem potravin pro místní populaci a místem, kde je možné vidět četné plovoucí vesnice. Cestou do hlavního města Phnom Penh je možné pozorovat zdejší zajímavou venkovskou krajinu. Země je prakticky plochá, jedno políčko vedle druhého. Půda Kambodže je krvavě rudá, jako bylo období vlády rudých kmérů, kteří v zemi budovali utopický agrární socialismus. Jejich experiment stál životy třetinu populace. Cestou je možné také vidět prastarý, dodnes používaný kmérský most, či místní kulinářské speciality. Pozůstatek francouzské přítomnosti bagety, zdejší výborné curry zvané amok, či něco netradičnějšího. Například krokodýlí maso nebo hmyzí pochoutky. Zejména vesnice Skuon, nazývaná pavoučí vesnice, je na tyto zážitky bohatá. Můžete okusit třeba smažené tarantule. Hlavní město Phnom Penh je přirozeným centrem země a také vlastně jediným větším městem Kambodže. Dodnes zde můžeme vidět připomínky francouzské koloniální přítomnosti, krásné domy či honosné památníky. Je také místem, kde stojí, dnes již jen jako památník, nechválně proslulá věznice rudých kmérů Toh Sleng. Tohle místo se zaryje hluboko do duše jako připomínka hrůz, které zde byly páchány. Královský palác je dnes opět domovem kambodžského krále. S trochou přehánění by se současný monarcha Norodom Sihamoni dal nazývat králem českým. Během řádění rudých kmérů byl poslán na studie do Prahy. Dodnes mluví plyně česky a má prý pro Čechy slabost. Palác nabízí mnoho buddhistických památek, mezi jinýma i stříbrnou pagodu, ta odpovídá svému jménu a její podlaha je tvořena stříbrnými dlaždicemi. Z Phnom Penhu nás již čeká cesta domů. Zájemci si ale putování mohou ještě prodloužit odpočinkem na písečných plážích Thajského zálivu v městečku Sihanoukville. Tak, jak nás na cestě Vietnamem provázel lotos, v Kambodži nechtě to plumérie, strom s nádherně vonícími květy, jež pro místní znamenají symbol věčného a přerozujícího se života. Snad se i Kambodža konečně obrodí z těžké minulosti a stane se cestovatelskou perlou tak, jak si vzhledem k památkám, ale především zdejším úžasně přátelským lidem zaslouží.